Čusel za Šimeninka, dneska už Šimeninku z Minecraftu, dneska lidi tady máme opět tady s brusinovou mapu, která se jmenuje Legends of the Sea. Tahle ta mapa bude hodně o dobrodružství na moři, takže dneska se staneme pirátama a jak si můžete všimnout, vidíte toho šíleného obřího draka za mnou? Tak tenhle tam taky bude. V moři prostě se můžou spavnovat obří příšery, které na nás budou prostě útočit. A bude to hodně dost jako fakt děsivý, jako ta příšera je fakt jako obří, jako jak panelák, co jsem tak viděl. Takže se máme fakt na co těšit, bude to fakt jako skvělý. No, bude to zajímavý. Určitě se můžete těšit na spoustu jako nějakého dobrodružství a podobně. Tohle je zároveň loď, v který budeme jezdit a jako musím říct, že vypadá ta mapa opravdu superové. Takže určitě pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, jak to znáte. Když tak budeme tomu nějakých prostě 800 likeů, bude to fakt parádička. A z této mapy natočíme i víc dílů, takže se můžete těšit na nějakou menší fotovkách, jakoby zase minisérii dej si té mapy. Nicméně, co tady máme napsáno, že sail ships, battle foes, fight treasures, recruit crew, ano, and become the legendary captain. Takže vlastně my si i najmeme potom posádku nějakou, která pro nás bude bojovat a prostě máme být legendárním kapitánem, takže máme teda sbírat nějaký poklady a všechno, možná bude to zajímavý. Recommended settings, music 0, sound 1+, a difficulty easy plus, ok, počkej, music 0, sound 1+, ok, počkej, takže to se ještě rychlosti nastavíme, protože já jsem to tady počkej měl nějak jinak nastavit, že music 0 a sound si dáme třeba takhle, why not prostě, ok, takže jdeme se to vrhnout, tady tohle to teďko dáme a máme to tady, takže, meet pilot by the shipwreck, ok, interact on food piles to grab some food, ok, můžeme si tady, počkej, takže takhle když máte prostě položený různý věci, tak stačí, když na to pravým tlačítkem kliknete a vy prostě si můžete to jídlo prostě takhle sebrat. To vypadá celkem docela dobře takhle, jakože si můžete prostě sebrat jako různý věci, jako nějaký jídlo a podobně, to vypadá cool. Ok, tam máme tu loď. Legends of the Sea by Cyclone Designs, ok. Dále máme nějakou teda zničenou loď, takže mám dojem, že my jsme tady momentálečku tady asi ztroskotali. Interact can with a fire charge. Vy takhle můžete prostě interagovat s kanónem a můžete potom ho prostě jakoby i potom používat, tak to jsem reálně zvědavý, ale potřebujete na to fire charge, který máme tady takhle skválně. Tak to je cool lidi, takže my fakt budeme moci střílet kanónem. No tak to bude cool. Takže hele, tady máme nějakýho pána, takže Pirate Lily, to je to ženská, ok. So I'm not alone after all, though I might have washed up dead already. Ok, že si pěkně myslela, že je sama. I save ya, protože mě zachránila, jasně. I'm sure you'll pay me soon enough, jasně, že nemusím ani děkovat, že jí to pay určitě nějak jako to splatíme. Jsme tady teda uvězněni, jak říká Sea Ministers, like this people, až tady prostě nějaká velká jako bouře, což je docela dost na prd. You do know where are we, right? It's famous, especially Isla Salida. Ok, my se nacházíme na nějakém ostrově Isla Salida. Zajímavý název, jako co si budem. Up northwest is a lovely harbor town La Luneta, it's where I actually wanted to go. Ok, protože na sever odsud chtěli jít nějakýho teda ostrovu. No, města La Luneta, ok. Pak jsme tady na uvězení, jak to říkáme, víte, kdo má... Jo, takže máme teda momentáčku tady teda jít prohlídnout teda jakože ostrov. Máme tady teďko momentáčku takovýhle nožík a máme teda jako nějaký v fozovkách tutoriál. See the shipwreck over there in the... Jasně. Takže máme tady teda nějaký už objevit, máme teda obejít teda ten ostrov nějak a kouknout se tady pro nějakých určitých věcech, jestli něco nenajdeme, jako třeba tady, hele. Nějaký věci, paráda, ale nevím teda jako to jsem si myslel, že z toho něco dostaneme, něco víc, ale evidentně zatím jste z tohohle jenom se teda nedostali. Koukám, tady teda nic asi jiného teda na tohoto malém ostrůvku nebude, když tak se můžeme kouknout potom tamhle, ale já se chci jít kouknout tady do tohohle, do této lodi hlavně, jo, protože máme už nůž a můžeme se bránit a já jsem tady teda viděl nějakýho týpka, takže se trošičku bojím toho, aby nás po nás momentáčko jako nešel, jo. Čau kámo. Explore the island se by spustilo, ok. Slaying navy, stealing food and collecting treasure navies for your body. You need to stay vigilant, road these parts. Počkej, cože to tam Slaying navy, stealing food and collecting treasure increases your bounty. Takže tohleto je
v uvozovkách jakože armáda, kterou když budeme zabíjet, tak nám to teda bude zvyšovat jako naší pověst, prostě pirátskou, chápeme se. Takže tejhodu ženskou, která tady prostě jen tak prostě jakože si tady chodí, tak tu zabijem. A myslím si, že naší jako pirátská, naše pirátská pověst se bude zvyšovat pomocí dole toho exbaru, si myslím teda, ale jinak jako mi to nenapadá. No nicméně, můžeme tady teda něco najít, ale tady máme teda už nějaký ten, nějaký poklad. Co jsme z toho pokladu získali? Lodičku. A two-seater boat capable of sailing the seven seas. OK, 5 lodiček jsme z toho dostali, takže budeme moci možná vodit už z tohohle ostrova. To by bylo velmi dobré. OK, mám tady jablíčka. Hele, tam ještě máme nějakou čestku. Stick tady máme. Leather, hele, vezmeme si všechno, jo, protože nikdy nevíš, k čemu ti ty věci tady jako reálně budou, jestli to potom budeš moci třeba prodat, nebo... Chápem se, jako třeba to k něčemu bude, jo, jako je to možný, hele, tady máme taky něco, nějakou knížku. A wooden hoe, ok, k čemu je ta knížka, hele, ukaž to. Ta knížka je opět k ničemu, jo, já jsem si myslel, že ta knížka jako nám něco řekne, a mám prdlajs. Toho tu můžeme zničit. What the f... Asi evidentně to nezničíme, protože máme úplně na prd věci, ale nevadí. Nej něco najdem, nebo ne? Vypadá to, že tady asi už nic nenajdem, možná tady se ještě něco skrývá. Vypadá to, že vůbec nic tu není. Takže se vydáme teda zpátky. Explore the island máme teď na 2 ze 3, což je super. Vydáme se zpátky, já si myslím, že ještě tady najím. A musíme teda prý najít nějakýho obchodníka na tom ostrově našem. Vidíte, že fine merchant on the island, takže musíme najít nějakého obchodníka, který ho, když prý asi kontaktujeme, tak možná se odsud bude moci asi dostat, nebo něco takového. Musíme to zjistit, neboj se Lily, nebo jak ona, že se jmenovala, prostě já to splním, ty tvoje úkoly, tady, co to tady máme? To byla nějaká ta lahev a v ní nějaký papírek, co tam je? Treasure map! Level 4 ze 4, ok, počkej, takže to je mapa, kde máš nějaký poklad. Hustý. Tak to bych rádi nečekal, že něco takovýhle vůbec jako objevíme. Takhle, nebo že tady jako vůbec takhle něco takovýhle bude, jako chápem se, jo. To je fakt cool. Hele, tady máme nějaký maso, to si rovnou můžeme sebrat. A tady máme nějaký prasata, ty vypadá úplně jinak. A tohoto bude podle mě ten obchodník, jasný. Merchant sells goods, the higher your bounty, the cheaper the goods get. Čím větší máme... čím větší je daná slibovaná odměna, tím levnější věci budou. No tak to je paráda. Co ještě? I know it's a goose, but I lost everything in the storm. Aha, takže normálně prodávám všechny věci, ale bohužel, jak byla ta bouře, tak jsem všechno ztratil. No tak to je fakt scary. Chudák. OK, a tak mu to aspoň tady takhle vykradem. Dobrý, hele, to bychom měli. Půjdeme ještě třeba tady, dejme po tato torčku si vezmu taky. Takhle, hele, houbičky, k čemu ty houbičky vůbec jsou? Jíst nemůžem, že jo, protože ty houbičky jako mi fakt jako k ničemu nebudou. Tady máme tyhle ty věci, to si všechno můžeme sebrat a půjdeme teda dál. Musíme to tady teda nějak ještě teda jako snad teda objevit, teda pokud jsme teda neudělali už mundáčko všechno. Já si myslím, že jsme se asi možná udělali všechno, protože ani ten tutoriál, ta tutoriálová zóna v vozovkách tam nahoře, už to tady momentáčko nemáme jako vyobrazený, chápem se, jo. Už to tady momentáčko není. Dále máme nějaký další ostrov, takže bychom se když tak mohli podívat tam. Ale já ještě se najím, tamhle taky vzadu, koukejte na to, nebo počkej tamhle. Je to nějaká jiná loď? Ne, to je ta loď, ve které jsme byli. Tamhle v dálce už taky vidíte nějaký ostrovy. Byli tam předtím nebo ne? Mně přijde jako kdybychom tyhle ty ostrovy v dálce předtím jako neviděli. Hele, další jídlo, nice. Stejně prostě jenom to automaticky spavne, jo, tak to je paráda, zase můžeme jako mít neomezené jídlo. Ale koukám, že on už teda má nad sebou otazník, takže bychom ho teda mohli teda zase znova skontaktovat a třeba nám řekne, co máme dělat jakože dál, protože jako lodičku už na to máme, takže OK, čau. The storm is cleaning, ano, teda, takže bouře už se teda uklidňuje, takže skvělý, bouře už není. A vezmeme si rovnou ty lodičky, já už to úplně vidím, hele. Use a compass to find me at La Luneta. Máme si zítra kompas, OK, ten kompas si vezmu teda jako asi do ruky, do týhletý. No a to nemůžu vzít, dobře, tak si ho necháme aspoň takhle. Lodička. A jo, a bounty vidíte teďko napravo, to je naše bounty. Jo, to je naše hodnota. Jinak teda, kompas, pomocí kompasu se teda máme dostat do nějakého teda toho, do nějaký tý
toho města, kde teda my si s ním potom teda jako pokecáme. Teda musím říct, že ta lodička vypadá fakt cool. Wow! Ta lodička je fakt dobrá. No tamhle vidíte v dálce teda nějaký město, jo. Tak musíte jenom jakože tajně doufat v to, že to teda to město asi nejspíš bude. Nebo to bude něco jiného, no možná není náhodou tamhle to v dálce, tahle ta mapa. Jakože, víte co, jak to mám jako na mysli, jakože by to možná mohlo být, možná tam bude ten poklad, ty kráso. To by si možná pak mohli zkusit kouknout se tam, no uvidíme. Lidi, minutku, já se teda dostanu teda do toho místa, kam bychom teda jako měli jet a uvidíme jako co se dál bude dít. Hej lidi, už se tady spavnou i do konce lodě, wow, to vypadá fakt parádně, čušte na to. Čučte na to, že tady máte prostě loď, která prostě tady v úzovkách jako jezdí. Tam dokonce dole je potopená loď, hustý, ty kráso. To se mi začíná fakt dobře líbit, tato mapa opravdu dobře. Jenom teďko reálně nevím, kde máme teda tady jako, ne že přistát, jako, ale kde máme tady jako zastavit. Teď už jsme teda v tom městě, to je jako no, ta la luneta, podle mě teda, aspoň já v to doufám. Jo, tady můžeme přistát, dobrý, no přistát. Já jak to pojmenovat, jako, tady máme zastavit naší loď. To je asi to správné slovo. Tak, takhle to tady necháme. Tak, vylez, super. A jdeme teda najít toho týpka. Že má tady úplně všichni běhy jako mago. Cože to? To jsou piráti! To jsou lidi piráti, cože? Oni to tady teda... Čau kámo, ty jsi v pohodě? To byli piráti, kteří po mně šli, ty kráso. Wow. Tak to jsem nečekal, že po mně instantě takhle prostě po mně někdo půjde, jako když se prostě tady objevíme v nějakém městě. Nevadí, dobře, takže hele, půjdeme teda se kouknout, kde najdeme toho týpka, doufám, že ten týpek tady teda jako někde bude, protože bych byl za to velmi rád, kdybychom ho co nejdřív našli. Nepotřebuju tady teďko tady furt s někým bojovat, nebo něco tak, o, jak tady padají ty listy. Wow, počkej, citizen. Damnable pirates stole my ship last month, haven't made back in the losses yet. Prej, že mu ukradli piráti loď. Oh, ship trader. Teď si potom můžeme kupovat lodě. Oh, za emeraldy. No tak to je ale hustý, jak svin. Můžeme si koupit za prvé skiff, to je pro dva lidi. Potom tady máme rowboat, to je taky pro dva lidi, ale to je jakože lodička. A pak tady máme galeonu, kterou si můžeme i upgradenout a tam podle mě už budeme moci mít právě nějaký lidi, jakože naší vlastní posádku, jo, to by bylo velmi dobré, kdybychom si potom teda mohli udělat svoji vlastní posádku. Hele, tady je, čau kámo, I you made this, well, sorry about the sudden disappearance pirate habit, jasně, že pej na jednu zičinu nic tam jako zmizel, no nevím o ničem, no nevadí, ok, I can tell you've got the spirit on. Já jasně, že prý máme teda prý pirátskou... jak to říct? Pirátskýho ducha v sobě. I mean, literally, I can still feel that navy spirit you in half bad defending that. Že prý v nás cítí jako se ještě jako nějakou námořnickou jako duši, to je jedno. Life works a bit differently, there's things you need to know. Dobře, takže on nám jako řekne nějaký důležitý věci, tak povídej kámo. Jasně, že pokud se budeme teda prý chovat jako piráti, tak prý, že fakt jako to námořnictvo po nás jako fakt jako půjde hodně rychle. Což je docela zajímavý, ty kráso. Takže some lads are, počkej, you'll get there, I know you will. Počkej, co to ještě psal? Do infamy on one means fame on the other side. Some lads or lasses might even follow you around if they respect you. Okay, now scram, I gotta get some preparation done and leave soon. Basically need some done. The pirates are gonna know something I don't. You get there, I... What? Já trošku nechápu, co teďko mu teďko to jakože říká. Já mám takový dojem, že on už mu teďko domluvil, takže máme se možná asi... Máme se asi někam dostat k nějakýmu teda pirátovi Karakurim. Karakuri. The pirates in Karakuri know something I don't. Takže piráti v Karakuri vědí něco, co já ne. Jakože zajímavý. Ale mi řekněte, jak sakra kam mám očkom táčko jít. Furt neustále ten kompas ukazuje k němu. Jo, mám jít prostě na tu jeho loď. Se říkám, jestli mám jít na tu jeho loď, ty krásné, nebo jako jak to jako mu táčko myslel.
Momentálně jako reálně nevím, jako co po mě teda chtěl. Tak se vám hodně přiznám, že vůbec reálně nevím, kdy teda nějaký to katakuri nebo karakuri, jak ono se to jmenuje, je, protože vůbec reálně jako nevím. Já jsem tady to hledal, dokonce jsem si dával Game Mode, abych to tady třeba obletěl, jestli náhodou něco, nic. Takže vůbec nevím, co mám teďko tady dělat. Což je dost takový naprd teda jako no. I'm gonna get some preparations done and leave soon. Bit of spine needs to be done. Já jsem mám takový dojem, že my momentáčko budeme muset prohlídnout jakoby asi celý tenhle ten ostrov. Jakože tady prostě proběhneme a podobně. A že na tom ostrově asi nějaký bude pirát Karakuri, nebo jak se jmenuje, který bude asi nějak prostě něco vědět víc. A ono si bej mezi tím asi jako dodělá prostě svoji vlastní loď a pak jako odjede, nebo něco takového, jo, prostě chápeme se, jo. Největší problém je prostě to, že prostě já nevím, kde je ten Karakuri, jo, ale mám takový dojem, že já jsem tady tady tudy šel. Jinak, to vypadá, aha, to je zezadu. Já jak jsem tady tudy šel, tak jakoby tady je taková jakoby, jak to říct, cestička. A po této cestičce se můžete dostat někam dál. Jo, jakoby můžete se dostat jakoby až za město. A za tím městem by reálně možná něco mohlo být. Takže bychom se na to mohli třeba kouknout. Teď koukám, nějaká ženská je strašně rychlá, úplně až šíleně. Jako trošku nechápu, jak tady teda běhá dobře. No a stejně, máš tam hádu něco? Ne, nejde tam nic. Vypadá to, že jako tady se potom prostě můžeme dostat dál a že bychom třeba tady reálně mohli něco prostě jako najít. Vidíte to sami, že tamhle možná mám takový den, že mám být právě ten poklad, který jako by mám na té mapě. Takže bychom se mohli tam teda ještě tak kouknout, protože tohoto je jediná možnost, co teď můžeme dělat. Já si myslím, že prostě tady někde něco takového jako prostě bude. No já nevím teď, když lidi ještě vypnu mraky, protože ty mraky mě fakt jako štvou. Máme to vyprý a už tady můžete si všimnout, že tady máme úplně takovýhle krásný, no, bambusový ty lesíky. Chápem se, tady mám dalšího merchanta. Jinak ten poklad, mám dojem, že byl tady, ale čekaj, já vám to tady ukážu. Tady máme podle mě ten barák. Jo, to je on lidi, to je ten barák, to je tý mapy, na 100%, to vypadá, protože má taky bazén předtím, tak to je super. Takže jsme teda tím pádem ten barák, zkusíme najít teda ten poklad. A uvidíme, jestli z toho teda jako něco dostanem, prosím, ať z toho dostanu nějaký prachy, nebo aspoň ať se mi zvýší teda ta bounty. Bylo by to super, kdybych se mi aspoň ta bounty, jako ta naše, no, prostě to, proč po nás jdou, chápeme se, tak, oh, tiger, teda, nebo, co to je? To není tygr, to je gepard. Ty kde jsou to po mně dead takhle? On mě zabil? Jak si srandu, že já teďka to musím zase jít tam zpátky celý. Tak už jsem tady skoro, kdyby teda toho tygra, nebo co to je teda, podle mě to možná bude gepard, nebo něco takového. Tak ho teda zkusím možná asi zabít, anebo se ho prostě jednoduše ho vyhnem, jo? On tady někde, on tady není, jo? On se despavnul nebo co? Divný. Dobře, takže teda jdeme teda najít ten poklad. On by možná mohl být. Buď bude nahoře, on bude nahoře lidi. My možná musíme celou dobu, my máme jít asi možná do toho baráku. A v tom baráku možná bude. Tak schválně, jdem se zkouknout teda do baráku, jdem tu prostě vykrást celý barák, jo. Nevím, či je to ten barák, je mi to celkem úplně totálně jedno, ale prostě ta věc bude moje. Chci to prostě ukrát, hele, čuč. Tamhle, jo, je tam ten poklad lidi, je to tam venku. Tady, hele, čuč na to. Co jsem dostal? Golden compass, place to locate the direction of the treasure chest. Co? Já jsem dostal nějaký jako zlatý kompas, který by měl jako něčem pomáhat. To je treasure, oh nice. Haven't spent over... Zajímavý. Ty mám prostě mám tady nějaký, oh, další poklad. Co to je? Co jsme tu lidi dostali? Elitru, máme elitru, nice. Máme kuši, to se hodí. Iron Horse Armor a Iron Pickaxe. Wow, ok, tak to jako celkem hodí, jako za to jsem rád, že jsme dostali takovouhle jako věc, jako
To je paráda. Tak další ještě poklad, hele, čušte na to. Co to bude? Máme diamantovou helmu. Oh, yes. Turtle shell, ok. Vypadá velmi zajímavě na nás. Ale to asi tak nějak všechno, co jsme jako dostali, no tak to je asi jako všechno z těch jako pirátských pokladů, co tady můžeme jako získat, to je celkem škoda, že to víc není. Ale tak nevadí, aspoň jsme získali teda nějaký bonusy tady takhle, takže za to jsem celkem jako rád. Problém je jenom to, že teďko fakt nevím, co máme lidi tady reálně dělat, buď tady musíme nějakého toho karakurio najít, anebo prostě nevím. Ale myslím si, že to asi uděláme jednoduše, do příště se pokusím lidi to nějak najít, třeba na netu, jestli to třeba nikdo nikdy nenašel, chápem se. A jako zkusím to prostě nějak jako udělat, jinak koukám, že ten meč můžu prodat za jeden emerald, zajímavý. A nebo můžu tady ty gold nuggety prostě prodávat, počkej. No gold ingot, můžu ho rozcraftit, ano, a můžu prodat ty nuggety, nice. Za kolik to můžu prodat, hele? Za jeden emerald, nice, máme lidi emerald, parádička, tak jsme aspoň něco takhle mohli prodat, super. Takže jak lidi, uvidíme se příště u dalšího pokračování a snad příště už teda vyjedeme na moře a budeme pořádný ty piráti. Takže jo, mějte se, čus.